Tak jo, pokus číslo dvě. Nejdřív mi blbla docela webkamera, ale nějak se to povedlo opravit, tak uvidím, jestli to bude šlapat teda v pohodě. Každopádně vítejte na streamu, anebo později u videa na YouTube, jestli to bude teda v pohodě a koukatelný. Hrajeme Hitmana, nájemnýho vraha. I'm Diana. I'll take you to your quarters. Someone likes to keep secrets. Secrets are our stock and trade. Besides, from what I hear, you have a few of your own. I'm not like you, in case you're wondering. I'm in the handler program. Agents and handlers work in unity. You know the expression, know your enemy? Well, that part is my job. Knowing your enemy is only half the victory. I know. You also need to know yourself. I'm working on it. I read your case file. Impressive work. Partly textbook, but I suppose field work never is. Tell me, what did it feel like, taking lives? Random. Disordered. Is that why you came here? Why you let us test you? Maybe I'm not the only one being tested. Well, we are here. Basic training starts at 0600 hours. I should leave you to prepare. Já jsem hrála předchozí díly. Tak uvidíme. Are you sure about this? I am. There are no second chances, Miss Burnwood. Not here. I choose him. May I inquire why? A blank slate? Antisocial? Apathetic and unresponsive? No doubt the boy shows promise, but... Perhaps I see possibility where others see limitation. Isn't that what a handler does, sir? We'll see. Anyone can kill Miss Burnwood. He still remembers nothing? If he does, he's not sharing. We will check up on his story. The hospital in Romania. In the meantime, keep him under close watch. Tohle je prolog, ale já jsem hrála dvojku a trojku a Blood Money. This operation originally took place in Sydney. The target was Calvin Ritter. Tohle bude prolog, takže by to měl být jednoduchý trénink. You will need to infiltrate the yacht, isolate and eliminate your target and exfiltrate, all without arousing suspicion. And remember, as an ICA agent, you are the most dangerous person in any room. But blunt force will get you nowhere in this business. And a true assassin never calls attention to himself. Good luck, initiate. Tak ona řekla, že správný vrah nikdy na sebe nepřipoutá pozornost, ale jo, nerada dělám věci tiše. Tak jo. Ok, takže budeme někoho muset... Na Hitmanovi je zábavná jedna věc a to je, když prostě někoho omráčíte a pak se převlíknete do jeho oblečení a jeho tělo můžete potom tahat za jednu ruku, nevím, jestli to tady taky půjde někam, kde jako nebude to vidět. Teďka my se přikrčíme. Ok, nice. Se podíváme, jestli se můžeme dostat sem. Unlock, gečke. Picklocking, budeme otevírat. Nice. Tak jo. Mi to ukáž. Ne. Jo, já nemám. Mám? Nemám? O. To můžeme otevřít třeba páčidlem, nebo tímhletím? A nebo to prostě nemáme. Já mačkám enter a vůbec jako to není, protože já ty předměty nemám, že jo? Takže nemůžu. Okay. Ctrl, použijeme svoje instinkty, takže tady se můžeme podívat. Tamhle cíl, ten červený. Ok, nice. Tak půjdeme teda tudy, že jo. Tamhle máme náš cíl, jo. Takže klasika, na to jsem zvyklá z předchozích Hitmanů. To tu hru dělá strašně jako originální. Tohle to je aspekt hlavní té hry. Jdeme k němu. Omráčíme ho. Jo, mám ho ještě škrtit, jo, nebo co. Okay. Teďka se převlečeme pěkně, tak. A teďko... Teďka mu teda zvedneme, vidíš, takhle budeme tahat za nožičku.
Potřebujeme ho strčit do nějaký krabice, aby ho nikdo nenašel. Až tady nějaká krabice bude někde poblíž. Ještě ho můžeme dát prostě jenom takhle jakoby dál, aby... On stejně nikdo nepůjde, tohle to je jakoby tutoriál, tak... Nikdo neměl jít. Dáme, aby ho nikdo neviděl. On stejně nikdo nepřijde, že jo, tak ho tady jako můžeme nenápadně nechat. Ježišmarja, no mé, tady vláčím, chudák. On se pak ale probudí, neměla bych ho jako dodělat radši. Toilet? Okay. Takže na toilet toho mám stačit, ukáž. To se do tý skříky ho mám dát. To je jak kdyby hrála Aliena. Okay. Pardon, že tady jakhle blednu, jo, ale tak přeci jenom musím se to naučit pořádně. Tak já ho strčím na tu toaletu. Jsem zpátky, pane. Tak. Můžeš ho chytit teďko i za nohu, i za ruku. Podle toho, jak se k němu postaví. Tak strčím ho do skříně, OK. Pěkné. Nice. Když otevřu, vypadne. OK. Uší mi to. Tady ještě nějaký, tady jsem koukala nějaký další oblečení, ale už to mám na sobě, OK. Jdeme teda dál. Jasně, sejní mi to, není problém, nebo já se to mám sejnout sama, jo? Tak jo, no. To je pěkné. OK, chovej se normálně, dobře. OK, OK, takže oni pak budou mít podezřelí, když se budu chovat zvláštně. Jasně, rozumím. Někteří poznají, že nejsem jejich pracovník, takže musím se držet od nich. Let's see. Okay. Možná by bylo vhodnější ještě někoho omráčit a vzít si třeba uniformu tohle týpka. Já se dostanu potom blíž k cíli, si myslím, jako pracovní se tam jako nedostanu, ale to bych chtěl, až tenhle půjde třeba na záchod. On to jako tak jako nenápadně jako chodí, jo? Řekl jsi, že bude jako někdo bude pak zatočit na ten záchod, nebo není na záchodě. Dobrý den, pane. A volám se. Bude mi historický záchvat radši důvodně. Je tady. Oh. I když jako tady sem ho můžu schovat potom toho týpka. Oh, dokonce se můžu schovat i já. Bych chtěl, aby on šel někam pryč, já třeba otravím jídlo nebo něco. Tady je hrozně možností právě jak neškodit. Musím se tam ukázat teda takhle, jo, ale... Až... To je dobrý. To je náš cíl. To on? A tady má drink, co pije, no tak to je jasný. Teď mu ho musím nějakým způsobem otrávit. To by bylo vhodný se přelít za tohle barmana. Odchází, týpek odchází. Je to? Mám ho, ten poison. Nemám poison. God damn it, man, tak to bude náročný. A jde nahoru. Au. Oh. Ne. Ok, tak já jdu. Ok, tak to je jasný, koho musím vzít, jo. Oh, já můžu házet předměty, ok. OK. Jo. Tak se zase převlečem. No jasný, no. To je ono. Tenhle ten oblek jsem potřebovala. To by bylo.
Tady? Co je tam? Poison? Myslím, ale ho nemám, že jo? Těžko říct, kde by se dal vzít, a jestli se tady vůbec dá vzít. To se taky vemu, to se může hodit. Je tady něco, co by se ještě mohlo hodit? No. Okay. Teď si mi zasvětla hra. Oh no. Tady nic dneska nebude fungovat a hra mi spadla. God damn it, man. OK, spadla mi hra, takže jsem nahrála, kde to posledně skončilo, nebo se to naposled uložilo. A jestli mi to spadne znova, tak to asi dneska úplně zabalím, protože to je znamení. OK, tady no. No. Mám schovat, jo, takhle háčkem se schovat. Až sílo tedy šel nahoru, okej. Hello. The target's private deck. Now we're getting somewhere. Ah, but according to intel, Ritter is another enforcer who picks his own cabin crew. So tread carefully. Okay, jo, tam má další jakoby jednotku zase, takže zase budu muset zase někoho převlít. Takže sem budu někoho ukladat, sem přepukám do příde. Tady. Okay. To je celkem nenápadná věc v ruce. Takže mám nějak jako, ok, takže jsem. Okay. Teď jsme hodně nenápadný, jsi přijom před náma. Teď tady budeme poslouchat cizí rozhovor. Aha, takže jdu do kanceláře. God damn it. Okay, takže oni budou mít soukromou schůzku a jak já tam se dostanu teda tím pádem? A jde na záchod. Ne, nejde. Tej komplikací. Tohle zamčený. Ježiši Kriste. Vždycky existuje další vchod, že? Tak a jsme u nich. Jako musím říct, že teda to je úžasný, ne? Takhle soukromu tady mají schůzku, já tady vezu v okne. Dobrý, počkej chvilku. Počkáme, až nám řekne Diana teď. OK, mám použít pistol, jo? OK. To je hodně nenápadný. Máme to mít, jo? Tak co teď? A ten týpek tam furt povídá, ne? Zády k němu. No tak jsem přemýšlel, že budu na rybě dneska. Nenápadně, profesionálně. Jako já bych si takovýhle týpka teda všimla, jako na kilometry, jo. Čo někdo doma čarový kód. Vypadá jak Vin Diesel, kdyby bral jenom protein, ty jo. No. Odcházíme.
advanced mission training complete. And may I say, elegantly done, initiate. Ah, tak to již. Profesionál se pozná. OK, tak jo, první misi máme zase. To šlo celkem hladce. How did you know? I told you he had talent. His stats are off the charts. Such skills and reflexes. They can only be the result of previous training. Power like that, with no moral restraint. He could be dangerous. I thought that was rather the point, sir. All agents have weak spots, Miss Burnwood. Hezky, jak tam tu pistoli úplně jako přesně dává. Hlaveň a tak. Perhaps it would be better to just udělaný. Give me a chance, sir. Give him a chance. I will take full responsibility. Very well. It's your show. Okay. Yeah. Next. More training. Final test, please. Final test. I just got word. Romania was a dead end. You're saying that he lied? Place is real enough. Deserted. But we found no trace that your man was ever there. Or anyone else for that matter. Someone erased his steps. We'll keep digging, of course. But frankly, it's as if the earth just spat him out. Are you still determined? Does it matter? I was told there'd be no second chances. Don't believe everything you hear, Miss Burnwood. Popravdě, mě strašně štval ten lak. A kvůli tomu jsem odešla jako na celkem hodně dlouhou dobu. Asi na... No, na 2 roky možná. Určitě rok to bylo, co jsem tu hru nehrála. A místo toho jsem hrála New World. A různě jakoby jsem zkoušela jiný hry. A potom vlastně vyšly updaty serveru, který do konce května budou updatovány všechny servery, kromě konzolí. A ten lag v podstatě jakoby už si ho nevšímám. Takže to je super, takže teď už ESO hraju a celkem jako si to užívám. Hlavně to PvP, protože hraju hlavně PvP. Takže uvidíme, jestli to takhle bude furt jakoby dobře šlapat, ta hra. Ale rozhodně mě ESO nenudilo z začátku, jo, protože tam bylo právě tolik věcí. Cože? Vůbec nevím, co říkala, a ona mi co radila, já nevím. Vidíte hezky, jak přebíhá. Nevyhneš ještě, nebo už nechceš. Nice drop, ty jsou, nechceš. Já už mám poslouchat, co říkají. Co to potom naučí, že až bude přelečený zdaní, tak ty fráze použije třeba na nějakého pracovníka. Takže odhalili jsme nějakou klíčovou informaci, která nám pomůže ohledně nějaký, že bezpečnost na prvním místě, něco s letadlem. Takže stíhačkou. Takže nejdřív musí zkoušet, jestli ta stíhačka je v pořádku. Get Knight to trigger his own demise. That might just work. Okay. To vždycky dělám nejradši, když je to jakoby zjednodušeně. Většinou přijít a hodit kladivo někomu do obličeje, ale to bude chtít zase něco asi zprofesionálně.
get you inside. You'll need a fitting disguise. A to jak v Asasinovi, ne? Jsem v křoví a někoho tam můžu vtáhnout, že je to? A guard uniform should do nicely, but you'll need to draw him out and isolate him. Okay, potřebujeme ho odlákat, jo. Dobře. Máme ty coiny? Yes. Hey, it's me. I just heard something suspicious. Good. He's distracted. Now's your chance. Okay, tak počkej. And they say cash is obsolete. So, this uniform should provide access to the hangar. Good job, Initiate. Hey. Jo, teď už jsem, že jo, teď už pořád. Ne? Takovou příjemnou hudbu do uší, jsem čekal, že třeba přijde a začne tancovat nějaký ten vojáček. Ta hra je nekonečná, to máš pravdu. Jako... ESO můžeš hrát prostě furt, jak dlouho chceš, když dokud ti jako nepřestane prostě bavit. Jo, já jsem to přestala hrát hlavně kvůli tomu lagu. Já nemusím sneakovat, že já jsem v pohodě, já můžu takhle vpředu jít. Na pohodu. Asak. Med. If I was Knight, I'd be long gone. That was the plan. Then Knight pulls a fast. And then doll. Pěkná stíhačka. Já mám protokol, safety protokol předpokládám. I see. In order to make adjustments to the jet and perform the role of safety inspector, you're going to need a mechanic's disguise. Okay, musíme se převlíct do mechanika. Dobře. Perfect. Now be gentle. Perfect. He's an actor. Hey. Dobrou krabice. To tam můžeme vlastně. Takže naším úkolem je teda poškodit stíhačku. Tuta. No. Strany asi. Yes, pohrajeme si s motorem. Now to set the trap. The ejector seat mechanism has been disabled. You may need a tool to re-enable it. Okay. And now to confront your target. Knight's office should be somewhere on the first floor. Well done, Initiate. Máme jít na target, jo? Můžeme počkat, až náš target jako půjde do toho. Je tam nahoře. Tam jsou přepsané dvě věci, takže úplně, jo, nevím, jestli ho eliminovat, ale podle mě jo. Jestli třeba nejde dolů za mnou. Ne. Jde o to, jestli mě jakoby pustí v tomhle tom oděvu za ním. Zkusíme to.
these threads, buddy. Okay. Oh ne, teď jako? Sir, you're not authorized to be here. A strašně se omlouvám, strašně se omlouvám. You just saved yourself a lot of trouble. Jo, je mi to jasný, okej. Okay. A tady můžu být? Okay. How are you? Já tady se vás střídá, tady je opravdu provoz. Je mi někdo. Ježiš, já teď udělám hroznou kravinu, asi to uložím. Tohle. No tak už nic, já už... Máš štěstí. Ne? Alarm? Ne. Krabice. Tak ta je připravena na tebe, hele chlapče. To je úplně jasný. Nemohem, není čas. Pojď. Nechat tu ten hůbe. Mně bude lepší, když si obleču tu ten. Tak se převleču zase. Paradoxy, já vím, já jsem chtěla zkusit právě jakoby, že pojedu tu ty dvě platformy. A i YouTube, že jakoby já ještě na to video nahrávám, takže já potom tuto video dám na YouTube. Jo, a chtěla bych zkusit jakoby prostě to na Twitchi, jak to bude fungovat, protože přeci jenom YouTube se ještě učí ty základy pro ty streamery, pro podporu streamerů. Jako Twitch už to má prostě zajetý, jakoby tohleto, jo. Takže zkusím, jestli to bude nosit to ovoce, který od toho čekám, a když ne, tak se zase vrátím jako. Problém nebyl. Ona si nahoru vůbec nepůjde, co? No to nevadí. Chtěla bych mu říct, hele, vem si pauzu, já ho pohlídám, ne? Třeba něco v tom smyslu. Mě to ukazuje, proč mu to ukazuje dolů? To ukazuje dolů. God damn it, man. Je také dolů. Mám v té krabici někoho být. Já se jsem z toho trošku jelen, jako jo. Já mám se zase převlíc. Prostě v tom té krabici je týpek a šipka mi ukazuje na něj. A já nevím, no. Jakoby neexistuje žádná možnost jiného výběru. Já nevím, že jsem se neměla nechat zůstat v tom oblečení, který jsem měla. Asi jo, ale tam vyšlo, tak já jsem přijít zase zpátky, no. To bude asi tím, no, tak já jsem přijít zase zpátky. Byla moc aktivní. Jo, no, chce to po mně jo. S tím týpkem asi musíme promluvit, člověče. A jo. Safety protocol. Follow me, please. Ugh. Must we really? Is it dangerous? Well, it must be, mustn't it? Why else would there be a safety protocol? I'm not crazy about airplanes. Is it going to do that thing where it flips on its head? I don't like that one bit. Not one bit. Don't worry. You're in good hands.
This way, please. So are we doing this or what? He does travel on, doesn't he? You. Anyway, you're almost there, initiate. What's the holdup? All you need to do is read him the instructions in the manual by the jet, and Knight will take care of the rest. Okay, okay. Is he in for a ride? Rozumím. Tak já se jdu přečíst asi znovu ten plánek, teda. Tady to bude akce, že on si nasen do stíhačky a vletí do stropu. Mám ho nějak povšťouchnout, nebo co? Tak jdeš týpku, nebo co bude? Mr. Knight, we did some readjustments to the jet, and we'll need to do another safety check. Is this strictly necessary? Oh, very well. Okay. Jdeme? Hey. Takže vám to tady přečtu, jo? Okay, Mr. Knight. Climb in the cockpit, please. Mě teda zajímalo, co se s ním stane. Mu to jako vybuchne, ta kajuta, nebo? Step one. Strap yourself in. Ano, připoutejte se. Okay. All strapped in. Step two. Locate the ejector seat handle. Yes, found it. Step three. Pull the ejector seat handle. Functioning jet. Okay. You didn't disable this parachute. Anyway, you did it. Excellent work, initiate. I bet Sodas didn't see this coming. Now stay calm and head towards the next. Ale jdu úplně v klidu, no tak to se tady stává každý den, to je v pohodě, on doletí potom zpátky, to si nevšimejte, jdu na oběd. No. Tady ten týpek je nejlepší úplně. Já znám. Ten letěl vysoko, člověče, ten minulý letěl níž. Další díra ve střeše. No dobrý, tak nic no. Jsem čekal nějakou reakci teda. Pak žádná reakce, jakože. No tak to bylo easy, kámo. To jsem čekal teda jako, že to bude větší morda. Congratulations, agent. You are cleared for field duty. Okay. No tak je vidět, že jsem opravdu už prostě profesionál. Yeah. Daj je. I hope you know what you just did. The chopper leaves at dawn. Now get out of my sight. So what happens now? You go back into the world. Disappear. Stay on your own and on the move. When we need you, we will contact you. And so does. He played his hand, and he lost. He cannot touch us now.
Still, I can't believe we beat him at his own game. If you know your enemy. Quite right. I should tell you, the trail went dead after Romania. Our team found no records of any kind. No name, nothing. I think they called me 47. That's not a name. So make it one. All right. Agent 47. Yeah, I'm so shit. Consequences. I've felt the cost. That's what defines me. Hele, pěkný. Jo, pěkný. To se mi líbilo, to bylo nice. To bylo hezký. Ja, takže je to retrospektivně, vlastně pojedeme jedničku Hitmana novým kabátě. Protože jsem koukal, že tam je dvojka, trojka. Nebo jsou to nový mise, teďko úplně nevím. Každopádně jako hodně mě to baví. A jo, myslím si, že tohleto na první jakoby videjko na YouTube, myslím si, že bude stačit. Ty první začáteční mise, ten prolog. A určitě hodně brzo zase budu streamovat a natočím další video. Tohle pojede současně pro... To, kdybyste chtěli se potom na to podívat na YouTube, tak tam bude video jakoby upravený, sestříhaný. A jo, já děkuju moc, že jste přišli na dnešní stream, že jste tady se mnou byli a budu teď streamovat rozhodně častěji, takže dejte, ať se vám hází oznámení, kdy tu jsem online. No a uvidíme se dalšího streamu nebo videa. Mějte se hezky a zase někdy. Čau. Juhu.